abych se přiznal, tak už jsem si říkal i dřív, že by bylo dobré něco udělat tady v té sestavě, takže to byla spíš taková jako optimální situace do toho praštit. No. Otázka času. Všechno, co je fajn, se smí. Když nechci dělat, jsem hrozně líný. Všechno, co je fajn, se smí. Pekle všechno, co se musí. Všechno, co je fajn, se smí. Ale tak mi se líbí, jak prostě Matěj zpívá. Že jenom úplně na jednom tónu. Všechno, co je moje, bude tvoje moje moře. More, to je, more. Ale to je takhle. Všechno, co je moje, bude tvoje more. Víš co, všechno, že to co je moje, bude tvoje more. Jdeme dál, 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 dál. Přesně, takhle v rovině to dej. Mě baví ten rap jako oživit nějakým zpěvem, protože fungují perfektně ty kontrasty jako toho humpoláckého rapu a nějakého zpěvu, takže mi to přijde dobrý tady ta kombinace. I tohle je jenom takový jako surfing na nějakých obrazech a situacích, jako který se mi zrovna začaly vybavovat, když jsem to psal. Čili tam se objevují nějaký obrazy z metra a z ulice a jízda autem po městě. Hovadiny prostě jenom. Já nemám pocit, že by to byl pro mě nějaký jako vyložený nový směr, je to spíš takový jako experiment a impuls pro mě samotného. Ale mám pocit, že během chvilky se z toho stane možná taková trendy záležitost dělat teď jako disco věci. Takže si myslím, že z toho časem zase zdrhnu někam jinam a naopak se vrátím k třeba k Old School Beatům a la 94, jakože mě baví prostě experimentovat a bavit sám sebe, čili nemám jednu představu o tom, jak by měly znít beaty, do kterých rapuju, jako chci, aby ty věci byly různý a aby překvapovaly i mě, i ty lidi, kteří to poslouchají. Rap se mi docela líbí, mám rád, mám pár oblíbených jako zahraničních rapových kapel, který se mi hodně líbí. Ale není to úplně jako ten typ hudby, který jako vyhledávám a který si doma pouštím každý den. Já u těch disco věcí mám takovou tendenci psát relativně jako plytký texty, protože si myslím, že není dobrý do toho psát něco vážného nebo hloubavého. Postav pár drinků do forroty, koko, ty kouřit chceš, koko, ty madem, já ti nedám. Dělám si z toho i prdel, i si vymýšlím, i chci někoho ovlivnit, občas asi někomu chceš i něco říct. A mám pocit, že není dobrý se rozhodnout pro jednu z těch cest, jakože naopak je dobrý být svobodný a kombinovat ty věci dohromady. A jsou věci, kde máš pocit, že zrovna potřebuješ udělat tohle a to neznamená, že to musí dělat celý život. Čili si naopak myslím, že by se desky měly od sebe lišit nějakým způsobem a mělo by to zachycovat vývoj toho člověka, ne to, že si urputně lpí na tom, co řekl jako před 8 lety a jelikož mu to třeba lidi začali baštit, tak to pojede až do nekonečna, jakože naopak je dobrý přemýšlel jako tím způsobem jako seek and destroy, jako prostě to, co vybuduješ, tak rozbít a začít znova, protože tím se jako definuje i tvoje odvaha v podstatě a láska k té věci, protože v tu chvíli, kdy začneš kalkulovat a začneš vycházet těm lidem příliš vstříc, tak si myslím, že to je cesta do hrobu v podstatě, sice ti to může vydělat víc peněz, dejme tomu, ale taky nemusí, jo. Taky na to můžeš skončit. A hlavně si myslím, že prostě není dobrý kalkulovat, je dobrý zůstat jako věrný sám sobě a svý kreativitě a svým představám, čili takhle jako o tom přemýšlím. Polib svatý grál. Polib svatý grál. Tyve, ten poslední. Byl dobrý. Ten byl dobrý. Super, tak jo. Já to neslyším ale s muzikou, jako jim hovno. Je důležitý říct, že ten track samotný je od člověka, který se jmenuje DMX Crew. Teď, když jsme měli koncert v Londýně, tak jsem byl u něj doma, poslouchal jsem beaty, dal mi 40 beatů jako na výběr, že kdyby něco někdy, tak pojďme udělat další věc a tohle je ta příležitost. No. Zkusíme, dobře, jedem. Polib svatý grál! Polib svatý grál! Já to nechám zase ve smyčce, jo, celý, ať to prostě. Jo, to ty klice. Dobrý, jo, tak dobrý, tak jedem. Oh, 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 oh. Je t'ai fait ça, Litton, un combattant. Que je n'y perfonds toi. Que le dieu, tu n'es pour nous, toi. Jenom tenhle ten kus tady odsaď, přesně. Tak, tenhle ten bych měl pryč. Tak jo, okay. No. Dobrý. Dobrý, dobrý.
tvý strany, to je. Akorát mi přijde furt svatý grál jalovej ode mě. Jo. No tak tak děláme tak hodinku, tak ale já určitě a ještě to není jako hotový. Spíš se ještě na to podíváme, podrobíme to soustředěné kritice a pak si řekneme, jestli to je dobrý nebo ne. Určitě no.